jsem pustil na první nájezd Pavla Boušku, který byl taky zraněný, pravák, levý křídlo, ale hrozně chtěl jít na nájezd, věřil si, že ho dá a jako v té sezóně ty nájezdy dával. Jsme to tady vždycky brali jako hodně vážně, vždycky jsme chtěli být jako nejlepší, ale zároveň si myslím, že jsme si to dost užívali a dost často tady vzpomínáme na moment, Tomáš Pacák to má jako opravdu rád, kdy vlastně sešlo na ty nájezdy a oni teda, trenér řekl, že pojede i brácha, kulhavej, tak jsem mu řekl, ať si to na mě jde vyzkoušet a vlastně po té pauze před nájezdama jsem si kleknul do brány a ona měl nájezd, si to vyzkoušel, tak je před těma 10 000 lidma, no. Tak jsem ho chytil, no. Tak to jsem neviděl, možná, že bych to viděl, takže bych zvolil jiné řešení.